poslechněte pohádku o Karlovi ze sápu. Já už toho mám dost! Vůbec nic nedělal. Ty si tady rozbiješ hrnek za 20 krejcarů? Nepůjdu, mně se tady líbí. Táto, já mám jít prodávat plátno na trh do poličky. No ale to mám radost, že maminka dostala rozum. Jeden, na foukanče! Oni ten prývajzík udělal děcko. Jak tohle skončí asi? Hey,